Jak se zbavit bolesti a bolestných představ, způsobených nevěrou, rozvodem, nenávistí rodiny? Dnes se budu vyptávat Lucie, které se to podařilo. A pak se budeme modlit za tebe, tvé srdce, tvou situaci. Lucko, děkuji, že tu s námi jsi. Některé divačky a diváci prožili nevěru manžela, jiní čelí rozvodu, jiní nenávisti ze strany tchyně a dalších. Co z toho jsi zažívala ty? Já jsem si prožila, že jsme měli déle dobější manželskou krizi. Do té se zapojila i tchyně, protože jsme spolu bydleli ve společném baráku. V celkovém důsledku se to podílelo na tom, že se manžel potom rozhodl odejít od rodiny. Takže jsem si prožila odchod manžela od rodiny, rozvod i útok ze strany nejbližších. Jak jsi se v té době cítila? Hodně se mi v té době připomínaly verše, kdy Pán Ježíš říká, že se vás zřeknou i ti nejbližší pro mé jméno. Tím pádem jsem si i vzpomněla, že Pán Ježíš nám říká, že nás v tu chvíli nikdy neopustí a nikdy se nás nezřekne. Takže jsem se opravdu v tu chvíli chytila Pána Ježíše a hledala jsem u něj tu spravedlnost. U něj jsem hledala to právo a u něj jsem se v tu chvíli opřela. Takže asi to mi nejvíce pomohlo, že jsem věděla, že Pán Ježíš je v tom se mnou a že mě sám jakoby povede, že sám za mě bude bojovat. Tak to mi hodně pomohlo. A pak samozřejmě přirozeně jsme lidé, takže jsem se snažila třeba vyhledávat kontakt s přáteli, mít možnost s nimi třeba to otevřít, popovídat si s nimi o tom, modlit se spolu s nimi. Takže i to mi pomohlo v té chvíli. A jaké na tebe útočily myšlenky v tom období? Útočily na mne všelijaké myšlenky, ať od té lži, jako že jsem špatný člověk, špatná žena, tak i samozřejmě jako maminka, že selhávám jako maminka, že jsem vnímala celkové jako nabourání té své identity, té svojí lidskosti. Opravdu jsem jako bojovala s tou samotou, že jsem stala nějak jakoby opravdu sama, že ty nejvyšší se mě zřekly, takže s tímhle jsem bojovala, ale snažila jsem se to odevzdat do Božích rukou, takže jsem věděla, že i přesto, že lidsky to vypadá možná beznadějně, hrozně, kolem mě jakoby ty balvany padají a všechno se hroutí, tak jsem věděla, že se musím dívat dopředu, kde stojí Ježíš a to, co mi říká Ježíš. Takže tam jsem hodně hledala jako pravdu a hodně jsem jakoby u Ježíše hledala tu oporu. Takže to mi hodně pomáhalo v tu chvíli. Někteří lidé v takové situaci cítí třeba úzkost nebo bolest. Zažívala jsi něco takového? Prožívala jsem jí velikou, protože v té době jsem si prožila úmrtí obou prarodičů i úmrtí svého otce, takže jsem cítila bolest mnohonásobnou. Byly chvíle, kdy třeba potom jsem uložila děti ke spánku, nebo když jsem byla sama, tak jsem třeba až křičela bolestí, jo? Že jsem prostě křičela, hodně jsem plakala. V tu chvíli mi pomáhalo přijmout to, že Pán Ježíš říká, že v naší slabosti se projeví jeho síla, že si můžeme dovolit být slabý, být úplně zranění, být nalomený a že Pán Ježíš do toho sám chce vstoupit, sám chce za nás bojovat a sám nás nést. Takže jsem opravdu v tu chvíli si dovolila úplně to, že mě Pán Ježíš nese, jo, že mě nese, že to za mne jakoby vybojovává. Takže asi tohle mi pomáhalo v té chvíli, kdy jsem cítila obrovskou bolest, obrovské trápení a předkládala jsem mu to pravdivě. Jo, byla jsem k němu upřímná, že nemůžu, že se bojím, že ten den nezvládnu se postarat o děti, že nezvládnu jakoby to, co na mě je. Takže jsem Ježíši říkala, že to je na mě toho moc, aby mi s tím pomohl. A opravdu Pán Ježíš se přiznával. Takže jsem k němu byla upřímná, nebála jsem se být slabá, zraněná, nebála jsem se ani mu otevřít ty emoce, jako hněv, vztek, zoufalost nebo nějakou hořkost. Takže jsem s ním opravdu o těchto emocích jako mluvila a přednášela jsem mu je. Zároveň jsem vnímala, že je důležité už v té chvíli se snažit odpouštět. Jo, že to je určitý krok k tomu, abych sama byla uzdravená, abych byla sama jakoby osvobozená od těch
od těch negativních emocí, které mě jakoby třeba nezdravě nějak jakoby ovlivňují, připoutávají. Takže i v téhle fázi jsem se snažila odpouštět a ty nejbližší předkládat Ježíši. Mm-hmm. Na některé diváky útočí myšlenky jako Bůh tě nechal ve štychu, Bůh mlčí, Bůh jenom nečinně přihlíží. Jak jsi ty řešila, když na tebe útočily takové myšlenky? V tu chvíli hodně ke mně promlouvaly verše z Bible. Opravdu se mi vybavovaly automaticky, jak jsem opakovala, kdy mi Pán Ježíš říkal, nikdy tě neopustím, nikdy se tě nezřeknu. Vybavovaly se mi v tu chvíli hodně verše, nalomenou třtinu nedolomím, doutnající knot neuhasím. Takže opravdu v tu chvíli mi Pán Ježíš potvrzoval, že je v těch verších, že je v těch slovech věrný a že mě neopustí a dával mi to prakticky každý den znovu a znovu najevo, že se postará, že za mě bojuje. Takže opravdu tohle mi pomáhalo, že Bůh ke mně promlouval skrze své slovo. Samozřejmě, jak už jsem říkala, měla jsem možnost mluvit i s křesťany, sdílet to s nimi, takže i to jejich slovo, ty jejich rady mi pomáhaly. Moc krát děkuju. Teď okolo mě jede vlak. On bude houkat ještě o jednoho přejezdu. Bydlíte u trati, jo? Bydlíme u trati. Vy u silnice, vy u trati. Já mám pocit, že bych se tě mohla ptát ještě na spoustu dalších věcí, ale poprosím tě, mohla bys se pomodlit za diváky, kteří prožívají podobné situace, o kterých jsme mluvili? Jejich srdce, za jejich situací. Ano, ráda se za ně pomodlím. Děkuju mu. Pane Ježíši, děkuju, že ty jsi láska a ty jsi dobrý v životě každého člověka, protože ty jsi za každého člověka zemřel a ty jsi každému člověku vydobil vítězství, ať se nachází v jakékoliv situaci nelehké. A já tě prosím, aby skrze toto video ti posluchači mohli opravdu prožít, že je miluješ a že pro ně máš řešení. A že už skrze tohle video k ním mluvíš do jejich životů, že skrze toto video jim dáváš odpovědi na jejich volání, na jejich zoufalost, na jejich bolest. A tak tě prosím, Pane Ježíši, v tuhle chvíli, aby si tu jejich bolest hojil, Pane Ježíši, aby si v tuhle chvíli skrze toto video dělal zázraky v jejich životech, aby si prostě ty vztahy napravoval, aby si je uzdravoval, aby si do těch vztahů dával řešení. Děkuju, Pane Ježíši, že ty jsi vítěz a že to můžu prohlásit nad každým posluchačem, který bude sledovat toto video. Děkuju, Pane Ježíši, že ty pro každého máš dobré věci, že máš pro každého dobrou budoucnost a že o každého se chceš dokonale postarat. Amen. Amen. Pane Bože, prosíme tě, pomoz každému divákovi, aby se s tebou setkal ve tvém slově. Prosím tě, pomoz jim stáhnout si Biblii do mobilu nebo opatřit si Biblii a začít si číst tvoje slovo a začít s tebou mluvit o tom, co tam říkáš. Pomáhej jim nacházet příběhy o tvoji věrnosti, tvoje zaslíbení, tvoje povzbuzení a ukládat si ho do srdce, tak aby tam bylo připravené, když bude potřeba. Děkuji za to, že Lucka to tak dělala, že jí posilovalo tvoje slovo, protože ho měla uložené v srdci. A prosíme tě taky za diváky a divačky, aby skočili tobě do náruče a spolehli se na tebe, že ty jsi, kdo říkáš, že jsi, že ty děláš to, co říkáš, že děláš. Protože je tak strašně moc miluješ, že jsi za ně dal to nejcennější, co jsi měl, svého milovaného syna. Děkuji Bože za to, že ty máš vítězství do jejich života, do jejich situace. Že žádná temnota pro tebe není temna. Že s tebou i noc může být jako světlo. Protože ty jsi světlo a není v tobě žádná tma. Amen. Bůh mě povolal sloužit lidem, kteří chtějí zachránit své manželství spolu s Bohem. A pokud chceš, ráda tě podpořím. Můžeš se přihlásit k odběru mých videí, kde se s vámi modlím a vyprávím svědectví o zachráněných manželstvích. A další povzbuzení najdeš třeba tady a tady. Tak se drž Boha, nech ho ať tě nese. Uvidíme se. Pokoj tobě.
Tak Lucko, já ti moc krát děkuju.